Láska k pohybu a dětem. To jsou hlavní atributy, které charakterizují optimisticky naladěnou a energickou Hanu Procházkovou. Od 17 let je nepřetržitě cvičitelkou v asociaci Sport pro všechny a lektorkou cvičení předškolních dětí a rodičů s dětmi. Ty lidi, kteří se naučí, že pohyb je součástí jejich života, tak ty to držej celý život. A tak si myslím, že je dobře, když ty maminky čas, který věnují třeba těm dětem, tak je naplněný smysluplně. A k tomu teda ten pohyb patří. Pohyb a pak zvyknou ty děti na kolektiv, protože tady jsou často děti, které ještě nechodí ani do mateřské školy a doma jsou ty jako zbožňovaný, takže oni musí pochopit, že jsme nějaké společenství, to znamená, že musíme počkat, až na nás přijde řada a prostě musíme se naučit žít ve společnosti. Hana Procházková se kdysi zasadila o ustanovení komise místní samosprávy v Třebši, kde hlavní prioritou bylo vybudování sportovní haly Třebež. Tento nelehký úkol se podařil. Měli jsme tu dřevěnou sokolovnu, která byla postavena našimi rodiči, čili občany Třebše, ze starých baráků po Němcích. A ta hala dosloužila, protože nakonec, jak byla dřevěná, tak přišla dřevomorka. A my jsme udělali takovou zásadní rozhodnutí. Dali jsme si závazek v komisi místní samosprávy a jako prioritu jsme řekli, že by místo staré tělocvičny tady mělo vzniknout něco, když tady v té části bydlí třetina obyvatel Hradce Králové, to znamená na Moravském předměstí a ve Třebši je tolik obyvatel, že určitě ta hala bude využitá. A taky kdybyste sem přišla kterýkoliv den, od rána do večera je ta hala opravdu obě ty tělocvičny naplněny. Hana Procházková má široký záběr a získala také řadu ocenění. Stala se v roce 1999 například vynikající podnikatelkou roku za celou Českou republiku. Ženou regionu nebo v roce 2010 dokonce eurobabičkou nad 60 let. Sama ale říká, že je obyčejnou ženskou a ocenění jsou fakta, ze kterých na zdech zbyly jen diplomy. Její pozitivní energie je tak silná, že vás doslova pohltí. Široký záběr, paní redaktorko, ale vždycky jsem si myslela, že s věkem taky přichází moudrost a jak to říkal už pan Horníček, tak někdy ten věk přijde sám bez ty moudrosti, tak to je můj případ. Původní povolání bytového architekta kdysi postupně zaměnila za splnění svého dětského snu, věnovat se dětem předškolního věku. Kladný vztah ke cvičení a pohybu, ale také k divadlu a výtvarným činnostem přinesl nádherný počin. Vznik mateřské školy Pohádka. Práce pro veřejnost a především pro nejmenší generaci jí pomáhá zapomínat, jak ten čas letí. Já myslím, že to je náplň mého života. Já sice mám velmi dobrou rodinu, 5 vnoučat, pravnouče, ale zatím se cítím, že se mohu rozdávat ještě někde jinde. A víte, jakou mám radost, já jdu po městě a potkáme třeba maminku s dítětem a on říká, mami, to je naše babička. Takže já jsem babičkou nejen pro těch svých 5 vnoučat a pravnouče, ale i pro těch dalších 2x20 nebo 25, kolik jich tady přijde do té tělocvičny.